nejkvalitnější soupeř. No určitě to nebyla Kukelna, protože Kukelna jsme se porazili sami. Jo, byl to asi na nejhorší poločas za celé tu podzimní tažení těho sezónou. Pak jsme odehrali špatný poločas v Bruntále. No a dva takové, bych řekl, průměrné zápasy doma s Žimrovicemi a v Dolní Moravici. Kvalitní soupeř se mi vzdal hodně dobrý Chomíš, který to nakonec v podstatě potvrdil, že po podzimní části je na třetím místě. Abrechtice, to byl těžký soupeř, pro mě překvapením, že jsou až tak dole, ale tam asi nefunguje to, co třeba u nás teď, že to je na té úrovni první B třídy, já si myslím, že ta parta to je základ úspěchu, takže tam asi něco není v pořádku mezi těma klukama a možná i vedením, nevím, to bych se nechtěl od toho, ale určitě to byl těžký soupeř. No a naším přičiněním jako byl pro nás hodně těžký soupeř Moravice, no. Ale dá se říct, Kukelna vůbec, tam je, jako tam jsme si to prohráli sami. Strahovice mě taky nějak ničím nepřikvěpili, protože tam jsme ten zápas mohli v klidu dovést do vítězného konce. No, takže bych řekl Chomíš, Abrechtice a překvapivě ta Dolní Moravice, no, která na nás hrála jednoduše, ale nás to platilo, ale k tomu se asi ještě dostaneme. Uškodila nám výhra 10 dní na Suvolne. To byl základ. Jo, protože je pravda, když mužstvo je tak rozjeté, tak to se těžko brzdí. Jo, ale kdyby jsme vyhrali 3-1, 4-1, 3-2, jo, s tím Uvalnem, takže ta hra v té Moravici si myslím, že by vypadala jinak. Hráli tam roli i další aspekty, jako je, že jsme si asi 40 kilometrů díky Dušanovi Novákovi nadjeli, jo. No, jelikož jsem na něho tak spolehal, že je to takový skvělý řidič, no, tak jsme jak dobci jeli za ním a najeli jsme si asi 40 kilometrů, no. Ale to jen tak na okraj. Dále byl ten ukončení sezóny. Jak říkám, ta hladká výhra s tím Uvalnem, ten manšaft byl rozjetý, strašně si věřil. No, ale přišli jsme na hřiště a ta Moravice z nás neměla žádný respekt. Letěli do nás a my jsme najednou nevěděli, co máme hrát. Přitom v podstatě celý pozdní jsme se o něco snažili, ať už tím napadáním krajních záložníků obranců. No a byla to taková zase dobrá facka na konec sezóny pro nás, protože z té lavičky jsme viděli, že to mužstvo najednou hodně ztratilo sebevědomí. Tam se staly také situace, bo tam bylo pár lidí, ale byla nějaká obrana šestice, mezi nimi 30 metrů nikdo a zase 2-3 útočící hráči. A každý se bál, najednou se každý bál, protože zápasy jako když vedete 6-1, 5-0, tak si každý chodí pro balon. Ale když prohráváte 1-0, je to 1-1, oni do vás šijou, jo? Hráli tvrdě, neřekl bych zaludně, ale hráli tvrdě, trochu vyhrocená atmosféra, jednoduše nakopávali a z našich kluků najednou všichni dostali strach jít si pro balon, něco kloudného udělat. No, takže, ale je to dobré, že to přišlo poslední zápas a že jsme ten zápas zvládli. To zase cením u těch kluků, že nedá se říct, že oni by tam nežili, jako fotbalové jim to nešlo a bylo to asi někde souhra všech těch okolností, které k tomu vedli. No, takže víme, že zase tak velcí fotbalisti nejsme, že když nás někdo přitlačí, tak to se vyvědomí jde hodně dolů a musíme se na to zaměřit a zlepšit to, protože těch zápasů může být takových více. To už jsem tak v podstatě takových zápasů sem tam přicházejí. Samozřejmě pro diváky to je taková odměna. Jo, byla to tady taková slavnost s tím Markem. Jo, Marek si to užíval. Jo, v
podstatě jsme, i když já měl z toho obavu před zápasem, když jsem viděl, nemám to rád, focení s Markem a ze protihráči fotky, a to, tak jsem říkal, ježiš, to není dobré. No. Ale tak to mužstvo, tehda to byl Adamův zápas, dal 4 branky, snad ještě na další 3, nebo kolik přihrál. Jo, já bych ten zápas nepřeceňoval. To se jednou stane, to mužstvo, v takovém zápase tam v podstatě ani trenér nemusí být na trvavice, to mužstvo bylo tak rozjeté, že tam se vystřídali všichni kluci, co jsme mohli. A říkám, cením si té výhry, ale nijak to nepřeceňuju, protože nám ta výhra nám paradoxně uškodila zase v té Dolní Moravici. Všechno dobré zase má, jak má všechno špatné, nějaké plusy, minusy, tak všechno dobré má taky svoje plusy a minusy. No. Takže 10-1, ano, super výsledek pro diváky, pro hráče, zažitek, ale nás to trošku dalo dolů. No. Je to super, ten start tip, jo, ale je to super pro diváky, a ne pro mě nebo pro Danka, jo, protože já to v podstatě to neuznávám, ale každá anketa, která zvýší zájem o fotbal a atraktivní tím divákům to všechno, tak to je jako myšlenka, to je skvělá a vážím si toho, že autoři toho bulletinu a já nevím, kdo na to přišel, jako prostě a je to myšlenka skvělá, ty hráči, ale já jsem tu euforii, já jsem to moc neměl rád, když se v kabině třeba o tom nějak zmiňovali a vždycky jsem na to říkal, kdo bude ve start tip, tak příští zápas nehraje, jako. Rossi Heider vyhrál ten start tip. No, já na některé zápasy jsem měl jináčí názor než spousta diváků, ale jak říkám, je to anketa pro diváky, ani to není to anketa pro nás, pro trenéry. Já jsem z toho si vůbec, v podstatě sledoval jsem to, by lhal, že kdyby řekl, že ne, ale šlo to mimo mě, jako, protože Bente si Rossi Heider, to si málo kdo třeba všimne. Jo, ale my tam jsme trénili od toho, aby jsme se nad tím zamýšleli a já uznávám, Rossi Heider šel vedle Pavla hodně výkonnostně nahoru. Hlavně jeho zodpovědnost. Jo. Rossíka jsme takového asi neznali. Jo. Všichni o něm víme, že to je vynikající fotbalista, ale taková ta zodpovědnost, poctivost tam v mnohých předešlých letech tak nějak chyběla. A on vedle toho Pavla, jako buď mu to je blbé, aby za něho 46 letý chlap jel, nebo něco, ale on prostě vyrost vedle něho. Otázka, jako, jestli vyhrál ten start tip zaslouženě, to už je věcí diváků, ale vemte si, my jsme dostali 12 branek. A je tam taky jeden podstatný detail, že my jsme dostali asi 4 branky stresných kopů kolem 16, kdy prostě ten soupeř to zahrál super, trefili šibenice, ti brankaři v podstatě na to neměli nárok. Ale z 4 branek kolem ty 16, 3 fauly udělal Rossi Heider. A úplně zbytečně, kdy ti hráči byli otočeni za brance. A to už samozřejmě ti diváci nevidí, ale já ten, nebo my s tím Dankem na té lavice si toho nepřimneme a zůstane nám to nějak v hlavě, že prostě ty fauly tam udělal zbytečné a my jsme z toho dostali z 12 branek 3 branky. No. Takže Rossi Heider super, nevím, jestli to je zasloužené vítězství, asi by si to víc kluku zasloužilo během té celé sezóny, ale říkám, jde to mimo nás, trenéry, pro nás to není, je to anketa pro diváky a ne pro nás. To už jsem v podstatě řekl, to se nedá, já potřebuji mít 15-16 kluků, kteří jsou spokojení, když vylezou na hřiště, kteří jeden druhému na sebe nežádlí. Jo, a můžu pochválit, jak pro mě je strašně důležité základ celého toho mužstva, toho úspěchu, je v obrané fázi. Takže bych řekl, že ti 4 v té obraně
spolu s tím brankářem, to je stavební kámen celého úspěchu. Někdo může dávat branky, ale základ toho úspěchu je v té obrané čtveřici spolu s brankářem. Samozřejmě i další kluci, jako je Peťa Grigarčík, David se hodně zlepšil, David si konečně nechal říct, i když mu to ještě někdy nevychází. S těma přihrávkama, jak bychom si to představovali všichni, s tím načasováním do těch uliček po té zemi, tak David si nechal říct a je to na ně vidět. A když vemu Davida s Petrem Grigarčíkem, tak to je prostě budoucnost Štěpankovického fotbalu, že ti kluci můžou hrát 10 let spolu. Nerad bych nikoho vyzdvihl, ale jak už jsme se bavili, Pavel je osobnost, přínos, ale ti kluci všichni kolem něho, Michal Berek měl skvělé zápasy, jako nenapadnou práci jako divákům. Jak jsem říkal, diváci mají na to svůj názor, my jako trenéři máme to svůj názor, jako spoustu černé práce, co odvede Dušanova, co v útoku odvede, my jsme začali sezonu s jedním útočníkem, to byl Dušan Hrazim, on není moc u diváků populární, ale prostě pro mě to je neposledatelný hráč, jako, protože to bojovnosti, vemte si, samozřejmě pomohl nám příchod, Dušan se zranil. Bylo ze Světlou horou a měli jsme štěstí, že v ten moment už tady byl Aron Švalda. Jo, jako, když to vemem, 32 bodů, všechno fajn, super, ale měli jsme štěstí na to zranění, že se nám zranil akorát za celý podzim jeden hráč na delší dobu. Jeden zápas třeba, to se vždycky stane, že se někdo natáhne nějaký sval a to nahradíte, ale na jaro se nám může stát, že se nám zraní 2-3 hráči a budeme to lepit těžko. No. Takže já bych nerad nikoho vyzvoval, každý ten kluk v tom manšaftu má svoje místo, někdo tam je o to, aby gólům zabraňoval, někdo je má střílet, někdo bojuje, někdo působí lehce na hřišti, někdo těžkopádně, ale v podstatě se nedá postavit 11, jak už pořád bavíme o tom Adamovi, tak 11 Adamu Švábu by pravděpodobně nedalo dobrý fotbalový manšel dohromady. No. To je jako 11 Ronaldo nemůže hrát spolu, 11 Messi nemůže hrát spolu a nemůže hrát 11 hajdů spolu, ale musí to nějak umět poskládat nebo snažit se to poskládat tak, aby ten celek, aby v podstatě šlo všem o společnou věc a to je vítězství a těm klukům jako teď na podzim před nima smekám, že opravdu nějak na sebe nežálili, dali si tu partu dohromady, protože na té vesnici ta parta to je základ, tam je prostě, aby ten pátek ti kluci mohli spolu na pivo zajít, ať si pokecají a bez té party jako ten fotbal by se takový nehrál. To je základ. Úplně přesvědčen o tom, že by jeden z těch dvou měl být jedničku. Asi se mám nějak násilím nutit do toho, abych určoval jedničku. Kdo je největší? Jak už nepříjemné překvapení z začátku soutěže, tak to příjemné překvapení je, že strašně se mi líbil ten přístup se klukům, že když si ten zápas utočíte, tak už jsem to říkal, no, vlastně těm harazmem si myslím, že co se týče sportovního úseku, odvádějí neskutečný kus práce. Takže chtěl bych tímto popřát těm klukům, jak jsem říkal, šťastné veselé Vánoce. A